YouTube. Šlo by mi to video poslat nějakým formátu, abych se mohl třeba upravovat nebo jako střílet sám. Jak se to stavuje z YouTube? To bych musel být přihlášený tam. Jo, já si můžu najít minuty a pouštět se po to, ale asi to je to úplně lepší. Prostě si jak to dělat, napsat si minuty a dobrý den, jsem Janda. Mluvila jsem včera po telefonu, jestli to jo. Funguje vám to? Jo, teda jo, tady to čím funguje připojení tady, tak uvidíme, jestli to připojení, jestli se to připojilo. No. Na tom pražáci na pražáci tam měsíce 5D a bylo to cipovali a bylo tam 5 minut. Já vás když tak můžu píchnout na tu Wi-Fi. No, já už jsem připojil 30 mikrotermů, 25, 18, nebo 10. Full HD a protože by jim to zabíralo moc si dát. Jo, a jestli o tom vědí, že to dneska to... Kdo? No to tím to jakoby... No to já si tam mám přes kupový jako rozhraní, tam mám skup a tam je zadaný. Když se dá tý výkon, tak to tam je takhle nedobrátelné. Jedete, jo? Jo, jedete. Tak.
Ale to bych je dobré. Opatrně, ať se tam zase nepoje, za ty jaké. Hele, nebuď drzej, vole. Co jenom jinak? Se do záchodu, pro jo? Tak to nebude to všechno slyšet, jo? Jo. Máte to záchodu, jo? Máte tady zase tu, jo? Tak je to. No natáčí se to tak. Co to natáčíš, ty vole? Tak jako nějaký nevadí, co?
Vyskaťo! Hej! Vyskaťo!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Čas, když místo kode. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Jsem mu poslal do prdele, vysvětlil jsem mu to, ta nemá je co běhat, vole. On mi řekl, že ho to nezajímá. Co tohle je za, tohle je rafoníka? To je tady, to je Thank you.
a pak jsem si uvědomil, že to je u Vráka. Jsem říkal, můžeš tu špatně s tím šatuje, ale já vím, no, Vráka. Yeah.
Thank you.
Honzo, a co to mrzne? Vyří dole! Maďara, Maďara! Maďara! Já jsem mu řekl, že to je to, co jsem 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 řekl, že to je
Thank you.
Thank you.
Thank you.
tam. Thank you.
Přesně, to bylo řečí. To bylo řečí. Já si jsme hrali dobře, vole. Jo, jo, jo. Na jedno. Vlado, nekecej, to. Ale když se podívá na mladý hrát. Vlado, ty věci máš v trenérské kabině na to vyzkoušení. Jo. Vlado, a když se s ním takový kapot On mu to říká, ale... Co mu mám říkat? To kecáš, ale mu to neříká, se bojí. Cože? Já? Jo, mu to říkám. Já jsem říkal, Mláďa kecá, Thank you.
se autko vrtlo. My jo, vy jste. Já ne, já ne. To jsme to neřekl. To Marina, skákal jsem všichni. Co je tady? Yeah.